Tady Sranec, tady Peťána Beings, Peťán Games a dneska si předvedeme malý tutoriál, jak pečovat o svůj stolní počítač či tvůj zadrbaný notebook. A víš, jak se o něj pečuje? Nevíš, jak se o něj pečuje? Přeinstaluješ si Windows a přibližně za měsíc, dva se systém zpomaluje. Data jsou v něm, počítač je pomalejší a víš proč? Protože tady má žádné ulity a barjaké vychytávečky a programky, které ti budou čistit registry, čistit ti historii po internetových prohlíženích, to pornisko, které si pouštíš každý večer, tak vám ukážu, co to bude mazat a aby vám ten kompl pěkně jel. Tak se pojďme podívat tady pěkně, tady, no. Tak, haha, a jdem na to. Mám pěkné pozadí, že? Takový mlej, drahej. Tak, a teď ti ukážu ty programy. Tak se dívej, zapneš internet, zapneš stahuj.cz, znáš tu adresu, neznáš, tak teď už ho znáš. Napíšeš stahuj.cz, potvrdíš to enterem nebo myší, jsem to posralo, tak, a vyhledáš, první program se jmenuje CCleaner. Tak, cleaner, no, to Cčko předtím ještě musí být, takže dvě Cčka a cleaner, CCleaner, vyhledáš, tak pěkně hledat. A tady ho máš. Toto je pro nějaký Mac. Nějaký si Mac. Mac Quack. Je to možné, že to je pro těchto prokačerů Donaldů dělané. Ale my si stáhneme pro Windows. Tak tohle si stáhneme na plochu, nebo do které sloní prdele chceš. Já už to mám stáhle nainstalované 200 roků a počítač jde, kdyby se nechumelilo. Tak. Takže si to, když jsi to stáhl, zapneš instalačku, snad nainstalovat to umíš, ne? Je to freeware, takže žádné kreky ani jiné hovadiny tam nemusíš dávat. Potom se ti zobrazí tohle. A tady, tady jím napravo, levo, prava, leva. Toto je levá strana a tam to máš napsané, cclean.com a to je ten program, který tady mám já. A tady si ty stáhneš, aby ti počítač jel normálně, ty hňupy. Starat se o něj musíš trošku, ne, aby se neposral. Tak, a vidíš to. Tady máš napsané svoje, jak se to řekne, konfigurace počítače, nebo co tam máš za hovadiny v té počítači, tohle neplatí. Hlavně je toto, čistič. Tady máš pozatrhované už když ten program zapneš po prvním spuštění, tak máš zatrhlé, co ti to všechno bude mazat. Vysype ti to koš, dočasný internetové soubor, historie, cookies, Internet Explorer. No nevím, kdo z vás to používá, tenhle postiženecký program, já používám Google Chrome nebo Mozilla Firefox. Ten je tady taky. Zatrhnej si, co chceš, aby to mazalo, ale to už když ten program zapneš, tak už jsou automaticky zatrhlé některé ty části, aby ti to neponičilo počítač, ale jenom to pročistil. Takže nejlepší je to automaticky, jak to zapneš, tak už nic neměnit. A tady dáš analyzovat, a já nebo analyzovat, jako taky to analyzuju někdy, a tady ti naběhne, co to našlo, a to jsou ty věci, které jsou k mazání. Já ale nedávám analyzovat, já dám zrovna spustit cleaner. Vždycky, když vypnu Google Chrome, večer jdu spat, tak dáš spustit cleaner. A to se budeš, kamaráde, divit, kolik ti to vymaže hoven. Zbytečný, to ti vyčistí hadr, normálně, proto se to jmenuje cleaner. Teď ti to vyčistí, jak Mr. Proper. Ano. Teď tam máme sice 8 MB, ani to vymazalo, ale když stahuješ, vole, asi na internetu, smrdíš u toho zadrbaného notebooku na tom postiženeckém chatu a píšeš si s kamarádama ze sloní prdele, tak ti to tam nabere tolik dat a hoven, které ten kompl nepotřebuje a zbytečně to zpomaluje. Takže dáš prostě spustit cleaner, to je celé. Takže, potom tady máme další kolonku, registry. Taky dobrý. Tady je to všechno zatrhlé, to si můžeš nechat všechno zatrhlé, jak vidíš tady. Dáš hledej problémy. A vidíš, to už ti to nachází problémy v registrech. A našlo ti to tam takové, které můžeš zmazat, aby ti to neponižilo počítač. Takže opravit vybrané problémy, chcete vytvořit zálohu registru, to si vyber, to je na tobě. Jaký máš ty toto postoj k tomuto, já to nevybírám, já ti na to drbu, já to tam nebudu kam si ukládat nějaké zálohy posrané. Tak, a dáš opravit všechny problémy, a je to v prdeli, a vidíš to, a počítač pojede, jak kdyby se nechumelilo. Tak, další tady máš nástroje. Odinstalovat, to je nástroje a odinstalovat, kolonka odinstalovat. To máš něco jak ve Windowsáckém, prostě to přidat a odebrat programy. Takže klikneš na co chceš, odinstaluješ, tady dáš uninstaller a to ti odinstaluje. Potom tady máš start. Tady si vybereš
co chceš, aby při spouštění tvého postiženeckého zadrbaného laciného počítače, aby se zapínalo při startu, při počítači, prostě při startupu. Chápeš? Každý z vás, nebo někteří, co si u toho komple pečují a seru na něho, jak hulb na střechu, tak si tam nainstaluje milion hovadin, které se ti při startu počítače tady budou zobrazovat. A to ti tak zpomalí ten start, že to trvá třeba někdy 5 minut, než se ten komple pořádně naběhne. Já to mám hned. Tady byste viděli, to potom ukážu, jak to rychle naběhne. Všecko frčí, jak tak, jak má. A tady mám jediné, co mám, jenom aby se při startu Windowsu zatrhlo, tak tady mám zatrhlej sidebar, to je tady ten hajzl, tady vidíte ty widgety, nebo co to je, ty mini aplikace. Potom Asset, to je snad toto jasné, Asset Smart Security a Realtek zvuk, to je celé. Obnova systému, to nevím, to jsem ještě nepoužíval. A čistič disku, to také nevím, co je, to ti nějak má pročistit disk od nějakých dalších souborů, ale to trvá ty vole, myslím, 2 dny snad. Možnosti, nastavení, blablabla, hovna. No hlavně je ten čistič. Dojdeš z internetu, tak zapneš C-cleaner, spustit cleaner a vymaží ti to bordel. Registry, odinstaluješ něco, máš tam bordel, dáš hledám problémy, najde ti to problémy, dáš opravit vybrané problémy. Nástroje, odinstalovat, tady si můžeš odinstalovat, co chceš za programy, start. Tady si teda nahážeš, co chceš, aby ti jelo při startu a co ne. Možnosti blablabla hovna. Takže to byl program číslo 1. A ještě používám jeden, který to taky tak maže a taky to tak frčí. A ten se jmenuje, víš jak? Nevíš? Tak já ti to řeknu. Ale až na chvíli. Po reklamě. Ne, seru ti na reklamu, žádná nebude. Tady co si hodoní, dneska má pršat, svátek má Arnoš, ale to je vedlejší. My teďka jdeme zase na stavu a teď nevím, jestli to tam je, ten program. Každopádně ten program se jmenuje Advanced System Care Pro. Haha. Já to mám kreknutý, teda se musím přiznat, aby to bylo to pro nebo co. A to je myslím jenom freeware, teda shareware, nebo jak se to jmenuje ten hajzl. A je tady freeware, dobré. Stáhneš, takže nastahuj CZ. To je zase ale trošku jakési inačí. To je nějaký novější, no ty vole. Já ti to, já nevím, jaká to je verze teďka. 5.2.0, já mám verzi 3.5.0. Je trošku starší, ale frčí taky tak dobře. Ale myslím, že to musí, měl by to fungovat stejně. Stáhneš to, nainstaluješ a tady to vidíš. Toto ti tam mělo něco takého naběhnout. A tady máš denní údržba, diagnóza systému, hovna, ulity. Dáš úvod a chceš protáhnout kompl. Máš tady autoudržbu, to si můžeš také nastavit. V nastavení všechno nastavíš. A když to nemáš nastavené, tak zapneš Advanced System Care. To se ti zapne, myslím, při startupu taky. A dáš start. A už ti to projíždí. Odstraňuje ti to spyware. Opravuje registry taky. Protože to, co neopraví cleaner, dodělá tohle. Ano. Vidíte, není problém, skoro žádný. A teďka registry to projíždí. Potom projíždí, potom uklid soukromí. No to pornisko, na které se díváš, tak ti to uklidí. Také všecko smazat zbytečnosti. A pak to skočí ještě na další stránku. Na systémovou stránku. A to ti bude defragmentovat disk. A jinéčího vínka. Takže tak to pěkně upravuju, já to tady takto přiblížím, jestli to takto, a vidíte. Nejde moc vidět. Když zapneš program, dáš start, a už ti to projíždí kompl. Vidíte, chybí a už to opravuje chybí, smaže to zbytečnosti a už to opravuje. Optimalizuje to systém, bezpečí, ochrana, defragmentace, analyzer bezpečnosti. Vidíte. A kompl jede pěkně. Krásně. Já to zase umístím zpátky na svůj stativ. A je to. Tak a už to fragmentuje. Defragmentace trvá trošku díl, musím přiznat. Ale kompletí potom pojede krásně. Další program, co si můžeš stáhnout, je třeba Asset Smart Security. Ale s tím je docela drbačka, tam musíš furt dávat ty trialové bariaké tyto. Doplňovat hesla, aby ti to stahovalo aktualizace, ale to snad Asset Smart Security zná hodně z vás. Já jsem vám teda ukázal ten C-cleaner, který večer, když jdeš spát po internetovém prohlížení a po barakých jinakších hovedinách, tak to zapneš a hotovo. Projede ti to, co jsi dneska dělal, spustíš cleaner a pěkně ti to projede a promaže. A ten Advanced System Care, to je trošku
jinačí program, ale taky to projíždí ten kompl, dáš jenom start a už ti to projede. Tak, to je asi všecko, co by se vám chtěl ukázat. No a já to zruším. A teď vám ukážu, jak mě rychle naběhne ten kompl, když to tak pěkně projíždím. Vypnu hudbu. Tak. A dáme startovat. A uvidíme, jak to rychle naběhne. Pěkně. Zatím se to vypíná. Až teď. A jedem. No. Uvidíte, ta plocha to naběhne. Ein Zwein. Než napočítáš do třech, tak já už budu na internetu, na Facebooku psat status. A ty ho aj lajkneš. Ha! Takový tutoriál pěkný jsem udělal další, no. Spouštění systému Windows. Tak, a teď se podíváme. Obrazovka, Peťan. Heslo. A jedem. SS má security, naběhl. Už mě tady naběhly tyto, klik, a mám to. A komplu už je naběhlý, a už nejde internet, a už jdu aj na Facebook. No, a ty zatím čekáš, než se ti to vůbec restartuje, a já už jsem na Facebooku, a můžu napsat status, zase nějaké zprávy nedošly. No. Tak, takže to je asi všechno, co bych vám chtěl říct, k tomuhle všemu. Takže C-Cleaner a Advanced System Care. Přesné názvy vám napíšu důle pod video. Takže zderec.